Vy to vezmete, můžete si to upravit podle vlastních potřeb, případně vylepšit a máte svoje řešení. Tak Radku, já tě nerad přerušu, ano. Ale já jsem se vrátil. Server, TeamSpeak server, na kterém jsme se měli organizovat ohledně ano. PRK, je aktuálně DDoSovaný. Yeah. Takže už po druhý spadnul, takže já v tuhle tu chvíli začínám přemýšlet o tom, že spíš na ten, než na ten jakoby server TeamSpeakovej, který tady byl teďka několikrát linkován do chatu, spíš půjdeme asi na 417, protože ta je stable. Protože jako byl by asi trošku problém, kdyby to vypadávalo jinak. Co se týká projektu reality, budeme teda hrát na public serveru, takže i ty lidi, co nemají Tangle, by se tam měli dát připojit, ten ping na tom serveru bude asi trošku vyšší, tak uvidíme, snad se nebude moc teleportovat, to je prostě problém, ale public serveru, že každý na to má trochu jiný ping. Nicméně, já teďka ještě zkusím teda s těma lidma zjistit teda, jestli ten TeamSpeak server bude nebo nebude stable, ale když tak bychom teda přešli na jiný. V každém případě se teďka zorganizujeme. Až teda budu vidět tady TeamSpeak, která finálně budeme používat, tak vás tam pošlu a vy si tam nějakým způsobem mezi sebou lidi, co budou chtít hrát, dohodnou, s kým chtějí být ve skvadě a tak dále, co chtějí dělat. My s Radkem budeme s jednou právě Project Reality skupinou jako řekněme nějaké hlavní skvadě, tam budeme nějak organizovaně hrát a ostatní se k nám právě budou moc připojit. Jen teďka zbývá teda dořešit, na jakým TeamSpeaku budeme, a jelikož teda plánujeme hrát na public serveru, tak tam bude fungovat in-game mumble komunikace, která se definuje skrze ten launcher toho projektu Reality. Tam je záložka PR Mumble, takže tam si potom každý může definovat, jakou klávesou bude mluvit lokálně, jako přímo z úst, řekněme, toho vašeho vojáka a čím do skladové vysílačky, takže si to nezapomeňte nastavit, teda za předpokladu, že to chcete používat. Na tom TeamSpeaku budeme teda jenom hlavně z toho důvodu, aby jsme se zorganizovali, věděli, kolik nás je, kdo půjde do jaký skvady a tak dále. Jinak název serveru a podobně, to se dozvíte taky za chvilku, takže já se omlouvám za zdržení, ale prostě někdo DDoSuje servery, tak jako se to trošku zkomplikovalo. Mike má teď webku vyplou. Jo, takže ještě chvilku vydržte. Jo, já jsem teďka tu webku vypl, protože tady je zbytečný, abyste viděli, jak otvírám pusu a jsem stichá, protože řeším něco s někým jiným, že jo. Tak. Tak já jsem ti vypnul z toho, že jo, taky nemusíš vypínat na Skype. Ok, tak já ji zase zapnu. Klik. Tak. A já se teda sem YouTube dál organizovat, takže omlouvám se, ale nikdo prostě nemá rád server. My jdem zpátky program, ale. Asi tak, tak zatím. Tak, slyšíme se teďka? Jo, rozhodný, jo. Ok, Mumble se rozhodlo mít jiný výchozí zařízení. Takže, jak je to s Radkem? Radek restartuje OBS, kopy si to nechystal a zjišťuje, že mu to prostě nehrává aplikaci pro streaming, takže zjišťuje, kde je problém. Good fucking job. No nejhorším začnu streamovat já, tady tenhle ten vlastně nejpohled, takže. Než se rozejdeme do akce, tak normálně jako... A víš proč? Protože tady je letadlovka, tady doplníme. No, jako teď nechápu, ještě ty lidi jsou tady z místní, že jsou na nás nasraní, že prostě nejdem do akce, no, tak máme to rád, před chvíli tu realici vydat, že to přišel. No jasně, tak oni vidí, že teďka tady hraje 15 lidí, jak přijdou a čekají, že se bude hrát a ono se nehraje, no, takhle to je jejich mínus, tak prostě čekáme, že jo, sorry. No, tak Radek se mu dostavnul, že jo, nás. No, hlavně, jo, já mu to řeknu. Hlavně musí říct, kdy tam odepnu. Jasně, dobrý, tak já se zase na chvilku mutnu, altabnu a prostě vyčkávejte nějak, no co mám vám říct, nenachystal si to. Okay. Tady nejde uklidním stranou. Vejdu se k vám ještě do té lodi. Vejdeš, máme tu dvě místa, přesně pro tebe a pro Radka. Ok, tak jsem tady, pánové. Jdeme. Míří zase na nás. Měřte na něj, jestli vystřelí, tak to prostě dáme nesnáším public, vole. Jo, tak to říkej nahlas tady do záznamu, ty vole. Dobrý. Myslím tyhle ty americký, německý a tak dále, ne ty český. To je se ještě horší. On na nás míří, on za náma pojede a bude nás mířit jen z toho důvodu, že si myslí, že nebojujeme a proto má právo nás zastřelit prostě. To jsem vymazaný. Takhle je to jen. No to je proč jsem to chtěl hrát přes Tangle. Aha, ten jestli to padlo přes Tangle. No, já vím, že Tangle všem asi nefunguje, ale aspoň se člověk zase vyhne těmhle problémů mappingu. Pokud si něco začne s osmičleným družstvem, tak má chlapec smůlu. Teda pokud už nemá u sebe rachejtli, že jo? Ne, tak já mám rachejtli. No jo, že oni vystřelí prý jako první. On je tankista, že jo? On bude mít maličko kolem štěrku a prde si jednou do nás a do něj letí kulometná dávka. No, my byl kulometná, víte, dám já pár. Dobré. Zík. Čau.
Nazdar, tak jsme tu všichni. Výjimečné teleportační schopnosti. Ano, na té cestě je APC. Mám mě nešli na ten kůl. Tak tomu říkám výjimečná teleportační schopnosti. Sakra. Pánové, připravte se, budeme vystupovat a přes ulici do mešity. Full speed, střílí po nás minomet, takže začněte. Jerem. Vojta, blade za mnou. Radku, Majku, ještě jo. Co se vám neřekl, je, že jste pod velením Fireteam lídra Crispy Bullet. No, to je dobrý vědět. Jakožto Assault Team. Ale je to v pohodě. Takže se snažte pohybovat s ním. Pánové, přebíháme ulici, věžte, kryjem. Jsem tu. Okej. Okay. Něco mě zranilo, nemám čanu co. Jsi do mě někdo narazil, nebo co? Zakopl se o kamínek. Asi. Stáhněte to zpátky do mešity, vlastně. Běžte. Jděte do mešity, nejde, Vojto. Ale mej tým kryje, jo? Proběhne mi. Běžte, pane bože, jsou to 3 metry. Pacha, pomalu, jo? Mocná síla Allah. Lídejte to tady. Jo. Jak se tady rozházejte? Místnost čistá. A selfie, Vojto, úplně nahoru. Ani nejde, co bych teď dal za pistol. Stačí M16. Půjde něco vidíte, koukejte z okna. Střecha čistá. Myslím, že jsme jsou jíst. Rozumím. Hej, popři, jak jsi se připínal mezi automatickýma... Baterka, jíst. Trojka. A tečko na střechu, máme tu baterku. Přímo pod náma. Půjde na střechu. Na střechu. Po schodech. Schody jsou mocná věc. Jo, baterka je na hlavní. Tady jsou schody. Lejde, kde jsi? Tady je blbě na ní vidět. Je blbě na ní vidět. Raketa. Protože nás kobra. To je kobra, která není kobra. Zničil jsem ho. Good job. Dobré. Tak jo chlapi, poslouchejte, máme mešitu, takže slezte dolů a budeme sem bůvat na objektiv. Medic. Kapi. Ani hovno, kebabe. Budu vás čekat v přízemí. Vezmeme to těma dveřma na Southwest. To je dík. Spider? Medic u mě. Je tu jiný medic kromě mě, nebo mám zvednout já? Ne, bohužel. Marky jsme jiný rozkazy. Raději budu mít jednoho medika a plnou sílu navíc než dva mediky a celý mrtvý družstvo. Na ulici je klid. Tak, dobrý. Povedlo se to dokonce na poprvý, tyjo. Martinus, já, Blade a Vojta půjdeme zadem. Do it. Když nebudeme zadem, přece nebudeme chodit přijedeme kreténi, ne? Na ulici. Blade. Počkej. Medic. Je tam sniper. Někde tam je sniper. To bylo MGčko. No to jo, ten byl přede mnou, ten mě dal v pohodě, ten po mně nestřílel, toho jsem, pod něm jsem střílel já, ještě někdo tam byl. Slyšel jsem lusknutí, jak kdyby to byla sniperka. Chlapi ke mně, vypadněte už z těch dveří ven, zajistěte nějaký, nějakou oblast. Ne, že se máte stáhnout, že máte vyběhnout. Ok, teď ty epipeny nefungují, sorry. Majku, jsi tu někdo? Myslím, že jo. Já jsem tu kousek. Tak, ale můžeš pak hodit ten. Díky. Testnou Lejde, alert, protože se tam jedeme. Nikam nechoďte, když vám to teď neřeknu. A Twitch alert. Testnou alert, a jo, asi se potom altabnu, ale jakož jsem jediný medic, tak mám docela dost práce, víš co? A na chvilku se přesuneme do budovy, kde budeme stacionární, takže tam budeš mít čas. Díky. A teď je tam totiž bubnutej. Čistej, přebíhejte. Asel tým kryje cestu, ostatní přebíhejte. Učím vazidlo. Baterka.
Jo. VMPčko. Jo, je dole. Assault team kryješ, ostatní přebíjají cestu Black do blast. Budov. Dobrý, tak, děkujeme za follow. Black Blast tady neexistuje. Štěstí. Tak a my na, do streamu poděkujeme za follow, že? No, ano, děkujeme. Děkujeme. Danky. Dankešen. Kam furt zdrhá Blade s Vojtou? Blade je za mnou, ale Vojta furt nikam zdrhá. Ty máš být s nima, že jo? Já ne, já běžím k tobě. Assault team, pojďte, přebíjejte už. Kurá. Fireteam na střechu, assault zajistěte při zemí. OK. Medic si bude držet se mnou ve velícím elementu. Blade, ty buď tady u těch garážových. Jestli tě najdu, tak jo. Vydejtej to, tady ty dveře. Jo, jo. OK. A jak chlapi, někdo tam stojí na ZSUčku. To je ten z Yui. To je z Yui. Jo, dobrý, dostaňte ATčko na střechu a si mějte to ZSUčko, ať na něm stojí nebo ne. Pak se sem furt u těch dveří, když tak. Jo, tak až ti řeknu. Ne, to jsme mi. Bacha. No ty Bacha. Down. Jsem dole taky. Výborné. Tak počkej, já zkusím mít a ošetřím vás. Vyleze na střechu. Sakra. Jste mrtvý nebo jste jenom zraněný? Bundit. Já jsem zraněný. A zůstaňte na zemi, zůstaňte na zemi. Pojďte na zem, na zem, na zem. R.I.P. Vydržte, zavolám leteckou podporu. Nice. Crispy, vydrž, já se tam musím prolíst to. Já jsem v pohodě zatím. Ještě friendly po nás střílí. Tak, nedostane se kromě Crispy. Jsme silní muži, vydržíme. Dobrý, volal se na velitelský oposily. Zatím vydrž, já tě ušetřím, až bude potom ze sučku. Jasně, já mám času dohod, já jenom umírám. Máš 30 sekund. Reloaden. Nemáš, tomu zatučku jsem poslal smoke. Rozumím chlapi, stáhněte si ze střechy. By the way smoky, oni přes ně vidí. Já vím, to je pro efekt. No, okej. Okay. Taky jsou důležitý. Stáhněte se, volal jsem všechno družstvo, šestka mi odpověděla. Prýt, o to postaraj. Tadle na nás helikopteru. Jinak kolega přebral můj medic kit, jo, tak teďka mám podvěz. Vy už jste zase mrtvý na tý střeše. Ne, já jsem musel ošetřit oba dva. Tak se dá svapnout kit, neboj se. Tak. Mám se pokusit zničit? Jo, zkus to. Okej, okay, já mám tu smoke, dejte mi chvilku. Tady hned se týma vratama, tady hned jak koukám, tak tady je schovaný. To je podrž. Get out. Není přidlý. Au, dostal jsem. Jsem mrtvej. Ale komplet. Ty krávo, to je rád. Je down. Good. Druhý vozidlo. Myslím, že se tu dějou strašný věci. Komenty je na letadlovce. Jako až čumím, co ta jíčka dneska dělají. Jsem bez munice. Mně se třeba ještě stalo, že by hajíčko vystřelil z minomety. Ty ulici někdo je, nevím, jestli to je friendly nebo enemy. Minomety zakomponovali v bývalým peči, teďka střílej jako aimbot. To je friendly. Myslím ten vzadu, jestli vzadu, je s náma nebo. To je enemy. To je nepřítel. Máme tady nějakýho riflemana? Down. Tady, rifleman, tady. No, vypadá, že svůj kit? Hrát, make-up? Ale teď je to asi dobrý, jak si to letím. Je to dole to Ačko, myslím. Jo, ale Ačka je potvrzuju dole. Dobrá práce, zabrali jsme to i přesto, že nás to tady vymasakrovalo dvakrát za sebou, takže tak já tam už letím s komentem. Easy botí na tohle místo. Regroup na mě. Jak naše jednotky postupují už tady dál tou ulicí, jo, takže by to tam měli nějak jako čistit. Bezvadný. My půjdeme tou levou ulicí. Superový antitank se mi doplní. Foxy? Ale i explosive se mě nedoplní.
Faxi. Už došli. Přání. Kde jsi? U Komenta, v helikoptéře. Jo, dobrý. Tak my tady s Bladem na tebe čekáme. Zatím buďte u Martinuse. Nečekejte, řekl jsem regroup. Jdem normálně, prostě ten muniční den. Já už nemám, Kam si hodím? Tak se Radku, jak to zatím jde? Já jsem ti hodil. Zatím žiju, ale... Tady na ty silnici. Regroup před budovou. Já už jsem dva zvedl a jednou se někdo zvedl mě. To nedoplní jedna. No, já to musím hodit, jak ti to... Kompletně mě převlíkli. Dvakrát. Neříkej, že se ti to nehýbilo. Bylo to naprosto super. A zpátky ve svým oblečení, super. Majku, můžeš zkusit odbugovat ty follow alerty? A já to altabnu, ale mi to přišlo OK, co tam je za, přesně za problém? No, mně se to buglo totiž, ten alert box se mi bugnul, že tam zůstal vyset follow alert a už nevyskakují další. A jak to mám jako opravit, jako testem, nebo co chceš, aby jsi dělal? No, zkus test. OK. Tak jsem tady Martinus. Rozumím, najděte si zatím klida, vydržte. Mike tam ještě něco vyřeší na live streamu a můžeme... Sakra práce, tak jde, jsem tam dal test. Lejde, BFDčko. A to je okamžitě sem. Tady u mě. Dobrý, tak. To... Zalezte! Dobrý, já to pak zkusím fixnout. Tamhle, uvidíš. Je tady další ZUčko? Ne, DMDčko. Ještě mnohem lepší. Je tu, pal. Vypadněte s tam za mnou, musíme vypadnout hned. Další tady je. Ježiši Kriste. Někam zajel, nevidím ho. Do budovy, všichni do budovy. Nemám výhled. Do budovy, ale hněte. Jdem, tady za mnou. Jinak všude před náma jsou naše jednotky, jo, tak já nevím. Medic. No, oni jsou rádi, že je to přejelo a nevidělo, že jo. Chlapi za mnou, tady do té uličky zaběhněte, kde jsem já. Medic. Já tě hledám. Tady, v budově. Hezký řevat medic do skvědový. V budově. Jo, já jsem nad tebou. Ne, to jsem já, Majku, ale díky. Panové, máte smůlu, došli epipeny. Nevylejte, prosím. Rifleman už určitě nemá munici, co? Ne. Sakra, to BMDčko je hned vedle mě hoši, tady. Kurva, nestih se moc smahnout. Zasáhlo mě. Rozumím, beru si tvůj kit. Ber si on. Je tady tam jedna jen. Náboj, Foxy, jedna náboj, jsi. Do antitanku, jedna náboj. Můžu ti to říct úplně v pohodě, ležím na zemi. Mám to! Pojď. Jsem pod minometem. Pojď si... Zmouvá jsem do pětce. Vojta, tady je Ah, dostali jsme donate od Cornela. 50 korun, velmi děkujeme. Ty máte na rohu. Jinak krátko, ty to teďka nevidíš, jo, vůbec. Ty vole, další tank. Kratko, mluv se. Kolik toho mají ještě? Ale to je normální antitank, ty vole. Kratku. Lejde? Ano, no, já jsem to slyšel, říkám. Já jsem to slyšel, sorry. Já jsem musel udělat nový browser pro vás. Dík. Foxy. Přání. Já jdu hlídat ty záda. Tak pánové, jsme tu všichni? Já jsem už nemám ten medkit, já jsem si s dovolením vzal jiné, když mi došly epipeny. Jo, nerozumím, dobrý. Tak pojďte za mnou. Čekuju, záda. Rychle běž, to nezastavujte. Čap. Záda máme čistý zatím. Prvný před námi. Minomet. Ten do mě fakt začíná srát. Něco mě zranilo. Prej. Pravděpodobně ten minomet. Ne, to byl spíš ten lák a my jsme prošli skrz jeden druhýho. To mi už taky stalo. A oh, jo, to je. Každopádně Amerika nemáme, že?
To by ale docela chtělo jako víc mediků než jednoho na takovouhle grupu lidí, ty vole. Já jsem požádat komenta, aby ti přiletěl z shopu ze supplies. Dobrý, já už jsem si ale vyměnil kit, protože mi došly epipeny. To já nemůžu, ty jsi vyletěl. Já ty jsi mě ptal, okej. Assault přebíhá. Ty vole, to je divadlo. Co to bylo? No tak to Amerika budem potřebovat. Volám komentář. Co tam je? Minou, tak nás zasáhnu. Crispy, zůstaň tam. Já jsem černobílý, já to nemůžu to. Takže pánové, jsou mi dobrý zprávy. Komentovi právě explodovala helikoptéra. Super. Má nice. Tu nějaký obvazy navíc. Já spíš potřebuji munici, antitanku. Pojď tě to přeběhnout rychle. Může spavnout, jo, stále, ale jo, on si může zjistit. Jsem dole, obíhaj nás ze zadu. Krejte záda. Jdu záda. Ne všichni. Já to give upnu a vezmu znovu medika. Jo. Vypadá to, že jsme obklíčení, to družstvo nalevo od nás to taky dostalo teďka. No, choděj dozad. Takže se by to bylo dobrý nakrytí. Budeme přebíhat, potřebuje polebný tým, aby nás kryl. Mám granátomet. Jsem tady a jako medic. Taky kryl. Assault tým, kupředu. Potřebuje ještě někdo zvednout? Kontakt 120. Chlapi, držte pozice, zajistěte okolí kolem sebe. Přiletí nám supply drop od komenta. Super, víte, bych potřeboval. Kontakt 120. Palebnej tým, kryjte nám záda. Tango down. Černobílá, zase černobílá. Kryjem záda. Medic se bude držet se mnou. Ještě najdu. I'm dead. Jo, všechno je mrtvej, hoši. Bullet. Já to jediný přežil. Medic. Cint. Já taky žiju. Já už tam běžím. Aha, tak to přede mnou není Radek. Komente právě včas. Právě si ten smoke přeletěl, byl pod tebou. On není na sestavě. Jo. Ty jsi ještě živej? Správně komentuje. Teď mě zvednul medic, ale neumí healovat, takže tady chci tam. Co jste ty? Hádej to koment. Tady jsi správně. Ne, Tak na druhý pokus, no. Třebuji healnu taky. A jsi v řadě, čekej. Komentuje, vyhoď. No, ještě tebe, dobrý. Chlapi, všichni bedně přebít zásobníky, všecko. Napapajte se. Rozumím. Já jsem vystřelil dvě rány a pak jsem se respawnil. Přebí. Je tady ještě někdo down? Nebo už jsou všichni OK? Já už jsem alpedůdky. Zdravotnický. Tak to bysme. Vodka došla. Já mám čistou, musíme rychle projít. Granátomet, ošetřit. Nepřijďte, Nord East, hlaže granát! Dead. Já se fakt nenudím, ale... To byl sarkazmus, že jo? Guys, we need a medic here. Já vás zvednu, musíte počkat, já musím zachránit tady ty, aby se nám nevykrváceli. Dobrý, já jsem v pohodě, Majku. Děkuju, Majku. Medic! Jak teď poznám, který z vás je ty ještě živej, ty jo? No, prostě do nich píchej. Zkoušej. Píchej. Dělej to jak Vietnamci, taky do nich píchej prostě. Jo, dobrý, až mi ty epipeny dojdou, tak ale jako...
Máme to krati, neplačte mi tady zase. Přijel tady Hambí, který nás kryje. Hambíčko! Friendly, yeah. No, friendly. That was friendly. No, dobrý. Sorry, tak kdo dala potřebuje zvednout? Já. No zřejmě všichni, co tady leží, hlavně Radek, ten je tady jako široký takový. Mezi tím, a jo, zabrali jsme to. Ježíš, oni nám to zabrali, no půjde. Hej, bude to prýmě, já běhnu k těmu ha... Nakrát, kolika byl nějaký další donate pro nás, tak to prostě tě najdi a řekni, já bez tím musím zvedat. Já to říkám tady do streamu, já to neříkám do small chatu. Jo, tak já to neslyším, okej, tak pojď. Kornel donate 0 další 30 korun, takže už je na 80. Spravdu, dáme nějaký donate goalit, jo. Lejde, máš doplněno. Sondra questy za donate. Aha, vole. Tak doplňuje, tak já jsem to měl jenom poprý. Ach jo. Ještě někdo potřebuje zvednout? Já, ještě tady někdo leží trošku v zemi, ale nevím, jestli je živý. No, okay. Jak poznáte, že je mrtvý už? Protože si vypadnul kit. Ne, když z něho vypadne kit, tak... Ne. Když kit je tam vždycky u něj, že jo? To on ti sám musí říct, jestli je mrtvý nebo wounded. Palebnej tým kryje assault tým, jděte podél té ulice. 120 plus. To znamená Radek, Denny a ještě Crispy. Já kryju. Merik se jako vždycky říjí se mnou. A nebože. Takovej donateů. To je friendly to APC tak... nebo enemy? Pravděpodobně friendly nám tady jezdí ještě. Super. Až budeme moc Martinu si jak řekni. Ježišmarja. Lidi donatujou, děkuji. Ale nech tým move up. Pojďte, zastupu pod oplotu. Super, tyhle se nám tady lidi předhání v donatech, tyhle to... By to... Pečko, zalezte! Zalezte! Stanové všichni zmáš panika, protože tým killuje. I'm dead. Podsem ty kurva. Jelej. To mohl být problém. Šilka? Zalezte do budov. Ta bedna je zpátky po ulici směrem na vrch. Směrem na north west? Ne, směrem na west. Jo, já už jsem tady, je vás tu moc. Tady vyskládaný nějaký primadony do prčic. Mám se respawnout na nejbližší point a doběhnout, když ne. Jsem dead. Já tě... Jseš dead? Jestli jsi dead, tak vydrž, spavni se na mě, že jo? A jsi tam mrtvola na levo nebo na pravo, ať neplýtváme pipédu? Já jsem stál u prostřed. Víc u rohu. Víc u rohu. To jsem já. Enemy šipka. Počkej, to bych chceš zvednout, okej. Ne, tady dvě. Volá nějaký batanky. Sakra, já jsem tu dvakrát, pane bože. Leží tu ještě někdo mrtvej nebo živej nebo já nevím. Tohle co tady leží jsem byl já. Šipka zajela. Ale teď jsem nový klon. Už nejsem. Palebnej tým, můžete to trochu po té ulici na South East, jo? Medic, please, medic. Pojďeme, kuci. Majku, jinak můžeš se podívat do donation history. Poslední donate jsem nestih se podívat, co to přišlo. Materka! Odl jsem to do něj. Jožiš. Já se spavnu. Jo, Radku, já se tím podívám, my se někam schovám. To Patrka vám tam je. Ach, pane bože, panika. Je pryč, ale dál do na vedlejší ulici. Jsou tam dvě baterky, jsou tam dvě baterky, dvě ty tam. Vole. Tak, poslední donate byl od Dlevdy. Velké díky jemu. Šilka je southwest od nás. Dostala to. Down. Nejde, ještě by... Velebnej tým, nestáhněte se a půjdete do toho worku na southwest. Už jsem to říkal, Radku. Já tě neslyšel. Obsaďte budovu, ať jste v kapzóně, věřte. Poslední donate byl od Dlevdy, 111 korun. Všichni naspěte se do toho baráku směrem na Southwest, tam úplně na konci bloku. Tam budete kepovat a budete v kritu. Katek. A někam běžím, paniká. Byl to ven, nemůžu vám to zvládat, nemůžu to nejbasti ty. Jsem wounded, z ničeho nic.
Chtěl jsem tam i T50, jestli jsem dobře viděl. Ne, to je blbost, tanky to nemá. Ne, tak to byla šilka. Takže tam šilka a baterka. Ty jo, na střeše je sraz. Baterka. Martinus. Tak, kde jsou ostatní? Tam, co vybuchla baterka, bylo BTR 3 ještě. Tak, to dobrá. Rozumím. Jo, mám přímej výhled na tu BVP 3, no, kouká se na mě. Já potřebuji munici, pak ji smahnu. Chlapi, budeme se držet na střeše. Všichni, jo? A počkáme, až někdo jiný zabere West City Center. Potom zabereme tohleto. A stay low. Toho, medika. Hej, má někdo munici u vás? Jo, tak si ve medika. Jako rajstvo, ne? Yes, yes. Jde sem do toho, do dvora. No, já nevím. Počkej, chvíli počkáme. Panika. Měl bys tam mít taky pravo ty... Okay. Martino, my tu nemáme žádnou munici do ITčka. No, my taky ne, to je ten problém. Můžu šla. Já zavolám komentovi, možná bude... Ne, já on zabije ten team killer. No to je bezvadný. Hej, Martinus. Tak ať ho vykikujem, ne? Tak jestli jsme no. Předtím nebyli v prdeli, tak teď už jsme, pánové. Takže teďka, my tady jako čekáme a než ta baterka jako zrezne, nebo jako o co jde. Ne, čekáme, čekáme na hodně věcí, ne, ne, ale primárně čekáme na to, až se zabere tenhle ten bod, tím, že to budeme stát, což teďka je v průběhu, takže... Kdyby jsme byli airborne, tak bychom to zvládli. Kdyby jsme byli airborne. To by možná chtělo víc lidí v nějaký logistický skladě, to že? No, Komelita zabil Team Killer v jeho helikoptéře, teďka ho chce vykikovat, že jo, ale lidi z publiku prostě dávají page down, aby ho nevykikovali, protože jsou blbí. What kind of conversation is this? In shake language, my friend. Je APC dole nebo funguje? Je dole. Super. Ale určitě tam ještě za mnem nějaký. Technical southeast. Yeah, I see him. A southeast pojďte dole, do not have any gunner, so he's empty. Tak jo, chlapi, za chvíli je to naše, už dávám marker na tam tu pevnostku. Když se podíváte na vektor 60, tak tam máme svůj další bod. Super. To bude zajímavý. A, ale rychle se to zabere, protože to nesmáme už vlastně nekáčit. What the fuck is this? Co ty kurva tady jezdí? Taký způsob přepravy, no, toto je na té mapě. Teda mě překvapuje, že vás to překvapuje a já člověka, který jsem to hrál tuhle hru asi ne, pětkrát o tom vy. S tím někdo vážně jezdí. Ale nikdo to používá. Tak jako na přesun je to dobrý, že z místa A do místa B. Já se ho představuji, jak vezme ty mekáče a nabere na ty vidle tam. Chlapi, kdo máte štěrku navíc, dejte ten gaz. No, jde sniper, mi. Dostaneme za to body, jako by už to. Všichni dolů, budu vás čekat, reliat na dvorku. Pánové, takže za mnou. Jdeme na ně. No dobrý, tak tam je skimitar, takže si pohněte. Enemy Scorpion. No tady je BMDčko, to není o nic lepší, no do prdele. Já už tam budu a budu mít plné rakety. A ne už nějaký ty rakety? No a já teď budu mít jenom dobrý, tady je čistá ulice, jdeme tady. Ještě nějakého breacher, tak já to zvítám. Foxy. On ho vozí na tom, co to zvěžně vozí. Baterka. Taky můžu dát. Dčko, pravý a Gčko. Jist, přijíždí k vám. Stopil! Dál, je dole, single jsem ho. Potřebuji medika. Podrž Dčko, do toho máš na pravý tlačítko, pak máš Gčko. Je tady ještě někdy další asi. Pak si jdu, chápi? Že dostal, to je náš. Super, ví, taky jsem jednou dostal. Kde je Fox?
No jo, kde je Fox? A to je jedno. Tam moc nekoukej, Francko. Pojďte pánové, už se dopušujem na Mac Fortress. To se nějak dispersnuli. Foxy. Regroup na mě, chlapi. Já potřebuji munici. No, to potřebuji všichni. Já potřebuji epipeny. Foxy, ozvi se. Tak teď nevím, co... Tohle už začíná být horodová hra. Já to seru, ty vole, já tam jdu sám. Tady hraje hoňka, vole. Ježiš, další armor jede z jejich spavnu. Nemají ty techniky nějak moc? No... Ježiš, to je šilka! Do uličky! Another BTR. Ach jo, ježiš Maria. Teď to neběhalo. Jsem dole, mě šilka. Super, Majku. Aha, popravil mě můj vlastní, jenom tak, do hlavy, prostě brokovnicí. To je ten Nunes, ten zabije taky. Aha. Tak já se respawnuju. Pánové, jako já to tak sleduju, nemám si radši místo medika vzít něco z Rachejtlí, protože ty vole... No, nemáme munici, takže... Chlapi, já nevím, teďka nás ještě začal teamkillovat nějaký chlapek, který se prostě bojí jiného jazyka, než nevím, arabštiny asi. Jo. Spíš potřebujeme riflemana nějakým. Já nevím, co se děje. Ježíši Kriste. Já teď se jsme na public serveru, jej! Jo! No tohle se normálně nestává, jo, vlastně jsme no, větší. No, já zajímavý, když hraju na public serverech, tak tohle je úplně normální právě. Tady právě že ne, proto jsme šli sem. No. Tak asi mám auru. To jsou podle mě to je spíš Radková, stream. To říkám, vole. To podle mě je možný, že to jsou Čecháčci, no. No, já bych to tak řekl, že většinu, když jdou s Čechama, je to v piči. No. Říká ten člověk, co jde s českým outfitem. No, jako to jo, ale protože prostě víš, jako všechny publikový a tak dále, třeba CSA... Našel jsem tu šilku. Je přímo na South City, u toho, u té značky. Tam sedí a zabírá. Mám munici do raketometu, takže... Koho? Foxy. Kde jsi? Prostě bych dal Russian Prey na ten bot, tak to přežije, jak to přežije, jak to nepřežije, jak nepřežije, easy as fuck. Mám se respawnout za toho breachera nebo za ATčko? Ne, chcem vám nechám to na tobě, Radku. Podám, že to jsi méně jedno. Vojto, kde jsi? Já už jsem mrtvej. Tak se spawní s riflemanem na mě, potřebuje munici do ATčko. Jo, jo, tu mám to, 20 sekund, čekaj. Já potřebuji medika. Nemůže někdo vzít tu helikoptéru a lítat s těma bednama? To právě měl dělat koment. Kdyby ho nezabíjeli. A kdyby ho furt nezabíjeli na spavnu. Hele, já jdu pomoct na letadlovku komentovi. Rozumím. Jo, vylá další baterka jim. Martinu se nemůže se na tebe spadnout. Jo, je tam i šilka. Handle. A jenom jsem se zvednu. Já mi skoro připadá, že oni nemají pěchotu, mají jenom vozidla všude, jo. Jo, no. Vyletěla ta raketa? Ne, nemůžu potvrdit. Chlapi, takže je to jako teďka každý za sebe. Dostaneme se na Mac Fortress a přežijeme, nebo zůstaneme v ulicích a chcípneme.
Prejsi nemůže vybrat svoji klasu, tak ve ne? Vem si jednu jinou, pak jsem zpátky. Klapi za mnou, je tady schodiště, rychle pohněte, než se vyjede něco ze spavnu a chcípne všechno. Hele, já půjdu k Tomasinovi, já tam půjdu na tu letadlovku, tam ukudí okay. Dělat pořádek. Martinu, sejde si. Ale nechce chcípnout. Russian prey, Allahu Akbar. 150. A potkal jsem jich pichotu. Je jich tam hodně. Radku, jestli dojdeš ke mně, tak si možná ani něco i zastřílíš. Jede další baterka, chlapi. Jo. Vyjdeme 1000 schodů. Ale já jsem jižně od velitele, ta nejjižnější tečka od něj teďka. Běžím za tebou. Tak já jsem ta tečka nad tebou. Enjoy. Chlapi do pevnosti, každý za sebe. Čistá to takový pěkný. Hele, já si nemůžu vzít raketu metr na to. To je to, že není vyklas. To je jenom v armě. Běž, nezastavuj. Omyl, jenom v AC. Jo. No, jo. Jenom ve té správné armě. Jenom v té funkční komunitní armě. Já jsem vylez zpoza rohu na tu šilku, zmáčknul jsem levý tlačítko a v tu chvíli jsem umřel. No ona ti tam skropila jako docela dobře. No mně právě přišlo, že vystřelila přesně v tu samou chvíli. No to jsem nekyslil. Jsem tam víceméně rozpad. Chlapi, pohněte a na hradby. Ať zabíráme už. Budu potřeba medika. Voutněte yes, jestli ho si vyhodí, teďka to říkal na dlouhovlný. To je smrtel nejvíc. On tím killuje lidi, no to je další vole, psycho. Majku, jak to vypadá s časem? 15 minut. To už si moc nezahrajem, to nechcete jít rovnou na tu armu? Tak samozřejmě. Bylo to do 8. No. Protože kolo teďka skončí, že jo, za 15 minut už nic neuděláme, takže... Myslím, že budeme rádi, když to dohrajem. No, jo. Jako verdikt, hra je dobrá, komunita ne. To tady vypadá čistě. Medic, jsem na schodech. Asi jen krátkovi. Žádný další nepřátel nepřijdou. Pánové, teďka za chvilku bude kickvoting na jednoho chlápka, který tam střílí naše piloty do hlavy, když se snaží zletnout z letadlovky nějaký batuhavej nebo něco, tak udejte page up, jo. Já jsem nevěděl, že z týhle ty hry je takový problém někoho kiknout, že je potřeba tolik hlasů na to, ty. Oni lidi se ještě najdou, že prostě jenom kvůli tomu, nevím, že mají nějaký komplex, řeknou, že ho nechtějí vyhodit. Bohužel tak to je. Já jsem si vzal granát do metníka, protože... 2 PZ prv, donated 150 korun, se zprávu přihazují. Pánové, page up, prosím, všichni. Velmi děkujeme. Samozřejmě, děkujeme za všechny donaty, když nevím, proč děkuju já, protože... Já to jsem chudej. Děkuji, že platí nám. ne, ty musíš poděkovat za to, že můžeš být při tom, ty. A jo, no, tak vlastně vám to přeju, tak enjoy. Teďka už máte na takovou dobrou večeři. No, teďka se přejde na Armu 3, kde spravuju server, takže tam, když bude někdo dělat bordel, jako kliknu asi během 5 vteřin a jako bude to fungovat. No tam narazíme na náhodní publiky z Afriky. Medic. Jinak na ten vote kick, to je potřeba víc než 50% hlasů. 70, myslím. Kolo končí, good job. Je, my jsme to vyhráli. A já jsem si dokonce zastřílel. Ale píchal si Majku do všech, tak. Ano, píchal jsem do všech, mám z toho výborný pocit, přesně to jsem dneska čekal, že budu dělat. Tak se podíváme na tabulku.
Tak Radku, my se vrátíme na Skype, s váma se zatím loučím a pokud přicházíte na tu armu, tak se tady za chvíli budeme organizovat donatý tým tady taky v té místnosti. Já to potom přejmenu. Samozřejmě, Majku, já jdu na 100%. Okej, okay, tak zatím zdarec. Jo, jenom bych se chtěl zeptat, pánové, kde je první hráč?